Zdarec, čau, čau, čau. Mike Gorvin je tady se svým chatem. Jdeme koukat na další Before the Clash. Pro nás pátý. Before the Clash Seven Sins. Pro nás pátý Before. Johnny versus Kroka a král Pablo versus Rybka. Hej, more rybička, rybičko, rybičko, rybko, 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 rybko. V poslední době u těch Beforeů, té sedmičky, jsem normálně začínal prosit, aby nám dovalili třeba kudlánku, nebo aby nám dovalili takového krásně nahypovaného Snakese. Uvidíme, jak to bude dneska vypadat. Přátelé, dobrý večer, vítám vás dobrý u večer. Dalšího dílu pořadu Before the Clash. Hezky jste se narovnali všichni, moc hezky. Vítám vás, jako vždycky hlásíme se z Duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Jak můžete vidět, opět mám ve studiu 4 hosty, 4 bojovníky, 3 nové tváře a jednoho bojovníka, kterého můžete... Prostě fakt teplákovka Adidas, to si děláš srandu, ne? To je skvělý začátek, jo. Znát z posledního gala večera a tím je král Pablo. Tentokrát se, Pablo, utkáš... Jo, Adidas. S Janem Rybkou. Kluci, vítám vás tady a další zápas, který tady dneska máme, je mezi Johnnym a Krokou. I vás tady vítám. A také spolek Dortem proti rakovině, který podporuje děti léčící se s rakovinou. Tento spolek a tyto děti můžete podpořit i vy pomocí QR kódu, který právě můžete vidět na obrazovce. Tento QR kód je propojen... Ty borec má nějaký hyperaktivní problémy už teďka? Ty jo? ...jedný s transparentním účtem. Na tento účet můžete přispět jakoukoliv částkou, nebo malé bojovníky podpořit také sledováním sociálních sítí spolku Dortem proti rakovině. Dobře, všechny vás tady vítám. Rybičky, rybičky, rybáři jedou! Přesně tak. A pojďme se posunout teda k... OK. K mým dnešním hostům. Jednoho už jste na Beforeu... Jsi oblečený jak clown dneska, se smíš sám sobě, ty vole. Mohli vidět, dám vám možnost se představit. Pablo, začni ty, tebe diváci znají, tak nějak ve zkratce řekni. Zdravím lidi, zdravím moje lidi. Gaučák. Zdravím i hejtery, zdravím vás všechny. Tak jsme tady zase, neuběhli ani 2 měsíce a už se zase vidíme. A máme tady... soupeře. Představuj novýho, sebe, ne mě. Další bombardák, který má velký keci, který chce na silu se dostat do klece, tak tady dostal šanci, tak to bude mít, tak uvidíme, jaký budeš frajer zase. No nějak slovní zásoba ti nějak chybí, ne? No, to není sám, ne. To je postráráš, nejsi jak na TikToku, ne? Co? Co na to řekneš? Ozo, klidně teď začni ty, nebo... Takže čau, já jsem Honza Rybka, jsem známý na TikToku s tím, že běhám po ulici, nejsem jako ta která leží doma na gauči a dělám prostě blbosti s mým parťákem Fajnem a dělám duely o masakrální úkoly a čekám jenom, až mi jednou přijde jedna pravačka, kterou ustojím ne jak tato tady, co tady sedí. Ano, tak si předvedl opravdu rozvinutý skvělý slovník. A já bych pro budoucno navrhoval, abys byl jeden z mála, co tam bude držet dubu. Tak na úvod, myslím si, super, kluci, co vy jste taky, TikTokový ale, produkt, ale, Kroko, tak začni ty. Já jsem prostě nejznámější lízač prkýnek, vole, v České republice, jo, nejslavnější. A já jsem nejzrzavější lízač prkýnek. Mám vás všechny v p***i, jo, to říkám na rovinu, jo. No a co bych tomu řekl, jo, ty kopie, co nás tady kopírou na TikToku nebo takhle, já jsem tady originál, vole, já jsem něco, vy ne, vy jste tašky, no, co, přeze mě, co se tady chcete, přeze mě, chcete se tady dostat do přeze kleše, mě, co, co tady kecáš za sračky, co? Co jsi byl? Ty jsi začal, ty na TikToku mě tam urážel, aby jsi někam dostal, ty vole. Ten urážel, ty uráželi moji mámu, vole. Ty měl 1000 follow, ty vole. Měl, ale porážel jsem tě s 1000 follow. Co neustál s tou... Já jsem s tebou začínal, měl jsem 50 tisíc už na, ty vole, na tom TikToku, ty co změl? No co, měl jsi tam 60 tisíc? Já jsem tam měl 1000 a dostával si kotel. Jo. Každý den si dostal musel kotel. Musel jsi tam chodit a psát, vypisovat mi s***y, já se ti jenom všimnu, nic víc si nechtěl. No. Drž hubu a nedělej tady fréra, ty vole. Co, to tady dělá fréra? No, nic, tady nejsi na TikToku, pana. Dobrý, tohle mě chybělo, to je OK. Ačku, tady nejsi na TikToku, dávaj si bacha. No, to nevím, ty vole. Dávaj si bacha, jo. S tím uklidně a nedělej. Hej, sundám brýle, bude zle, uvidíš.
jsem tam brejle a uvidíš, jak mám pěkně produdlý oči, ty jo, od těch kvalitních, podpůrných, samozřejmě, třeba vitaminů. No, ty vole, ani nesundavej. No. Nesundavej. Čony, tebe můžu diváci znát, myslím si, převážně z realizačního týmu Snakese. Ty jsi jeho kamarád i manažer, možná i trenér, nevím, jaký je teďka momentálně váš vztah. Chtěl bys si ještě divákům něco dál o sobě říct? Tak účinku podobně tady jako kluci, TikTok, já už minimálně tak 3 roky a různý challenge, hlouposti, no. To máte společné, všichni 4? Ne, on ne. Ty... On je konina, to je něco jiného. Asi jo. Že ty challenge na TikToku děláte? On žádný challenge, on akorát proklíná, vole, rodiny, hele, mámy. Mám ti to pustit? Mám ti to pustit? Nebudeš říkat hele. Ty si budu říkat, co chci a ty s tím nic nenaděláš. Proč mě už teď zprva? Nedělej to. Máš konfident, nebo co? Ne, tak ty vole, ti to pustím, víš co? Víš jak, on je, vole, on se... Poslouchej. Poslouchejte, celá republika na to, koukejte a poslouchejte. Poslouchej mě, ty koště si, ty víš, že tvoji mámu já si doby nikdy nevzal, jo? Nevzal. Ale za to, co ty tady děláš, my se uvidíme v Klešiši z Dechlinu. Teď ti řeknu, proč, jak si ke mně můžeš udělat úplně nenávisti z Dechlinu. Poslouchej mě, ty koště, aby si strčil svoji mace do huby, ty z Dechlinu. Tobě strčím do huby, tobě, jo? To je správný nářez. Jo! Tak ti to musí vyrovnat za všechnu tu nudu předtím, OK! Jako tam zahodil, ne? Padej! Jo! Co? Jste jak letěli, hoši? Co? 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 Co je? Tady jsi v Praze, tady nejste, vole, doma. V vodě? Ještě jedno. Tak pojď. Zákeřnej, vole, počkej. Počkej v kleci, koště. Se směješ do křichtu, počkej v kleci. Hej, smál bych se ještě víc normálně, aby ho to vyprudilo tak moc, že normálně tam sebou škrábne. Cévka v hlavě, víš, ne, a tak. Dělej ti kombinový tričko, dělej! Pojďte ke stolu. Dělej! Pojď, sedni si, šašku. To tvoje tričko za 20. Sedni si, šašku. Jo, tohle je dobrý, tohle je výživný. Korun, jo, ty vole. No, sedni to, si, ty vole. Honzo, pojďme prosím Honzo vypravit hezký mikrofon, někdo z režie. Máš hezký body. Hezký body máš, ty zdechloš. Pojďme to a pokračovat. A co ty, koště, budeš startovat? A v pohodě. Pohodě, já jsem se třeba potřeba vykoupat, to je v pohodě. Co, už tě líp, schladil se? Jo, pohodě. Lepší? Pohodička. Hej, to nemůžu dát na YouTube, já to nebudu zvládávat, vypípávat, tyjo. To tam prostě, já se musím podívat, jestli je nějaký plugin na, a bože, au. Jo. To si jednu? Jakou na hlavu? Uvidíme. Tady jsem s tebou vytřel podlahu, ty koště smradlavý. Jo? No, jo, dobrý. Pohodě. Jdeš skleničku? Hej, pojď si sednou. Potřebuji tady pokračovat dál, vole. Ty potřebuji říct svůj prolog, vole. No, vole. 27. kroka. Pitný režim je dodržený a jdeme dál s otázkou. Lesy je dobrý klasik, tyjo. To je ústý. Dobře. Tisková konference. Pojďme se vrátit ještě trošku zpátky k ní. Vy jste tam nebyli. Váš zápas je nově oznámený. I když ty si vlastně tiskovky se zúčastnil, pojď diváky, kteří tiskovku neviděli, provést tím, co se tam dělo a jak se tam vlastně ocitl na pódiu. No tak ocitl jsem se tam, protože jsem tam řval na Milana Bouráka, který tam přišel jak panenka. No a ty si mě vlastně vyzval, že jo, dolů. Tak jsem šel dolů a pronesl jsem tam takový prolog, že mi dluží zápasy. Jakože mě dluží. Tím Milan si myslel Bourák. Co? Protože to, v tu chvíli se nevěděl moc, kam, jaký je ten... To pozadí toho, a tak hlavně to jsem šel jsem mu vyčíst to, že do mojí mámy se navážel tady s tím p***sem. Kdo se do tvojí mámy aktuálně nenavážel, ty, když tak přemýšlím.
Bouráka tady máme pro diváky, je tady jako tvůj doprovod právě. Jo, jo. Můj jsou milenci teď. Je to kamarád, jestli víš, co to je. Já jich mám dost. Sledoval jsi Pablo tiskovku? To byl ale dobrý stěr, je to kamarád, jestli víš, co to je. To byl hodně dobrý stěr. On tam měl jet a bál se tam přijet. On tam měl jet. Ale jo. Tak mě se to netýkalo, tak co bych tady dělal, že jo? Dobrý. Sledoval jsi ho teda živě? Jo, sledoval jsem určitě. Co ti tak utkylo v hlavě z té tiskovky? Já takhle asi, já nevím, ten zápas určitě měl se určitě uskutečnit, ale Milan Bourák tam se nezadal, tam se zadal Anonymous. Anonymous. No když tam, zjistil, že se mnou mají v MMA, tak Anonymous řekl, tam, že nechce, že Anonymous postojí, tam prostě veřejně zadal, všichni to víme, začal tam špekulovat a pak to vlastně dopadlo tak, že jsem se tady utkal teď já s Rybkou. A jestli si myslíš, že se dostaneš k Milanovi, není šance. Jak není šance? Není šance. Já ti tady to byl domluvený zápas. Milana tu máme, on právě přistup. Domluvený zápas. Ahoj. Jsem tady. Jste dva, jsem jo. Tady. Jste dva? Ne, jsem tady a budu tady vždycky. Rozumíš? Jeho, tak, tebou, tak co? Jo? Tak jo? Co? Zraněný? Nevypadá moc zraněně. Co? Jeho, tak co budeš dělat? Budu s tebou. Nebudeš dělat nic. Ty jsi skončil. Rozumíš? Ty jsi skončil za ty tvoje věčný keci. Za věčný keci, keci jsi skončil. Hey, tam si dělal chlapa, když jsi byl vožralej. Tam si byl vožralej. No, já tvoji mámu neznám a do huby jsem si ji nebral. Ne, ty jsi potřeboval sem akorát dostat. Ty porezava. Nedbal si v létě z kurvy si, nedbal si. Ne, já jsem dobrý, pust mě. Nedbal si? Ne, nezval. Ale teď tě zbiju, rozumíš? No, teď tak tě zbiju. Tak teď nebo kdy? Na mě nemůžeš dělat chlapa. Kdy nebo teď? Ty tady chceš dělat chlapa, ty jsi přišel vytáhnout. Já ne. To bude hrozný randál pípání, no. Tady jsi mohl sedět ty. No a co mám dělat? Já tady budu se příště. No, já tady budu se příště, když vyhraješ, a něco ukážeš. Hej, mě fascinuje. Se mnou. Uvidíme. Počkej. Vidíš, jak se vyjadřuješ? Jo, na díky. Úplně stejně jak ty, vole. Jste na úrovni stejné všichni. IQ do záporu, tyjo. Pojďme pokračovat dál. Agresivní a prostě, to je vaše vizitka tohle co. Víš, ty se nevyhne. Ješ, si se mnou, vypadni. Nasaď ty brýle, nasaď je zpátky, fakt ti říkám, nasaď je zpátky, to jsou očička, tyjo. Jak to mám říct, no? Takový vykulenej, tyjo, tak kolik gramů? Jeho lidi, na mě jdou bomby, moje lidi na něj, to je taková válka mezi lidi, jako, my to máme nastavit tak, on je kroká. Čemu se sněje, ještě koní jenom smát. Hej, ty vaše pohledy, to je normálně, to se člověk musí smát, fakt. Čemu se já jsem zvědavý, jaký budete frajeři v kleci. Vy jste frajeři tady, když počkej, tady máte za počkej, a co ty děláš za frajera? Ty jsi mě na TikToku vyzval, že budeme mít spolu... Ty jsi mě na TikToku vyzval. Že budeme mít spolu spor, že budeme mít spolu zápas. A pak jsi se s ním šel fotit, ty vole. Pak konina, jsi šel... Na mě nenapřahuje, na mě nenapřahuje. Počkej, teď tady mluvím já. Hej, není... se poprvé, že mezi sebou to bude hlídat. Ty jsi říkal, že půjdeš se mnou do zápasu, pak jsi šel s Corleonem. Tady jsem já připravený. Další po něm půjdeš ty? Co? Prostě hraješ na Snakesena, nebo co ty vole? Hej, ty si málem zlomil páteř, ty lamači páteří, ty vole! Počkej, jak mi neukradnou zase ty brýle. Ty tady děláš chlapa před sekuritákama. Hej, šest jich bylo na tiskovce, šest! A neměli na mě. Tři. Mistr klidu lesy, taky koukám, no, jako z novej lesy. Ty si myslíš, že co? Ty uděláš tak tady, že se stojí... Už na něho nemá na smrda. Ty pochcánku. Už na něho nemá. Ty pochcánku. Hele, se omluvám. To jsi nám někdo počúral. Promiň. No. Já poprosím nové papíry, tady ty už... Počúral. Tady ty už mají něco za sebou. Mám tady, 27. Tady k čemu tady to? Počúral. Čemu? Co ten si chtěl zahrát na Snakesa? 27. Hej, 27. Udělal kotrmelec. Ne, mě to nezajímá tady to. 27. Jo. Tady ne, tady to jsou p***. Mimochodem ten Snakesův kotrmelec je jako legendární, to jo, no, to byl hodně mazec. S tebou. Jestli byste prosím no, vyměnili tam si, co chceš a jak chceš. Já oficiálně vyzývám, hej, tady. Jak chceš se mnou zápasit? Už mu to nemají kam chytit ten mikrák. Ale potom ne, potom. Asi. Klidně, kdykoliv. Jo? Kdykoliv. Jo? Kdykoliv. Tady to slyšíte lidi, chce se mnou zápas, má ho mít, já to doručím. Zbiju jak psa, jak pes.
Vy byste měl... A měl bys to podepsat, aby si udržel tušku. Jak všichni víme, všichni byste mě chtěli vidět jenom mlácenýho. Hej, nedopustím ale podle to, počkej, podle toho. Jo, má nablejskaný ty vousky, ty jo, král Pablo, divej, ty jo, to muselo být strašně moc brilantiny, nebo co se to dneska používá. Ty se kováš, tak tady nedopustím. Tebou, ne? Vy nebudete mlátit nikoho. Vyzýváš tady mýho tátu tady vyzýváš, tady nejdřív si dej syna, pak tátu. Klidně dva na jedno. Jo, dva na jedno. Tak to si hodně věříš. To si hodně věříš. Počkej, on jede idole si ho už? To je hustý. To už jako ty křová. To je na Pepe, jo? Hej, jo. Ten si věří, ty vole. To je magor. To je magor. Zítra bude, ty vole, tady si věří. Co ty tady chceš proti profíkovi, co ty tady chceš dokázat? Hej, to si jako myslíš, že nás dá dva, jo? Jak malinu. Co? Hej, to je, jako já nevím, já to ne, jako to, Darcanian, ty vole, nebo já nevím. Pojďme se posunout k dalším otázkám. Ty si krokovráží, tak zůstane u tebe. Jak jde příprava? Trénuješ s tačkou, nebo jak trénuješ? Lesi, ty jsi tak... Trénu s tačkou, trénu, ty vole, i s babičkou. Tady tady mluvím. To je druhej Meissner. Prostě Lesi to strašně zandal. Prostě. Lesi, ty jo, Lesi dobrý. Tak co, trénuješ s tačkou? On přišel o Meissnera a ty jsi ho nahradil. Ty jsi druhej Meissner. Meissneros, jako bez děláka si tě vzal, ne jako, ty nejsi jeho, to není tvůj tán. A co závidíš, že tam, závidíš tam, tam můžeš chodit, tam můžeš, noho prc, no. No jo, já to vím, noho, co? Meissner, já se tady právě nebudu, však nás držíš, co děláš? Hej, však se, co chceš, ty chceš tady do, přetávat se tady chceš. Žeriku, ticho, ne, ticho, ne, ko, jo, tenhle ten borec mluví o inteligentním vyjadřování. Že ne, prosím. Toho rozdělili. Čony. Dobře ne, ve dvou, že jo? Dobře co? Se ti to jede ve dvou, takhle. Já ve dvou. A vy na něho sázíte na takovou. Já vám teď ukážu, jak půjde k zemi. Ukaž teď, pojď. Pojď, ukaž to teď. Teď ne, za sebou máš. No tak vidíš, tak drž hubu. To si ukázal na mě, jo. Hej, za mě, jo. Za sekuritáky tady. Já když budu chtít, tak teď pojďte do kopří všichni. Povíte se. Do kopří? OK. Je dobrý, jako bavím se, ale je dobrý pozorovat ten čtenářský kroužek s tím rozvinutým slovníkem, s tou verbální zásobou na úrovni profesora filozofie, s tím, že já mám takový pocit, že kdybychom vzali IQ všech čtyřech hostů tak, a sečetli to, tak to nepokoří delfínka. Tady Tomáš, ty vole, buďte normální, bavte se normálně jako chceš, chlapi. Počkej, ale jak ty... Pojďte se bavit normálně. Počkej, tak teď ale neskákej do řeči. Pojďte se bavit jako chlapi. Takhle tě žádají lidi na TikToku, aby si se bavil normálně. Neříkej... A co? Ne, a co je tvoje první? Hele, co? Ukaž poslouchej, postavu. Ty nevíš, co to je mít ty litr. Ty pičo ošklivá, já nevím, co to je. Ty nevíš, co to je mít litr. Já nevím, co to je. Na streamu. Ty nevíš, co to je sledovanost. Jako chápeš? Čeho, počkej, jako čeho? Chápeš? Co to je? To je jedno, jestli to je tak. Ty lidi tam... To není o sledovanosti, to je o tom, jak jsi zajímavý, chápeš to? Chápeš? To je o tom, jak jsi zajímavý, ne o tom, kolik tam máš lidí. No tak, když jsi zajímavý, tak tam máš hodně lidí, to jako, nevím, no, jako, nerad bych mu do toho nějak jako házel vidle, do tady tohohle plánu, ale je to tak, no. To by nikdo neznal bez mě. No ty jsi extra, vole, bez to máš ty vousy takhle. No, bez mě by tě nikdo neznal. Ty jsi blázen. A všichni to tady ví. Jste blázni. Ten začal urážet ženský. No. Hej, já bych pak se začal styděl. Dělat květáka, pak začal hrát úkoly. Jo, já bych se styděl chodit po ulici s tím, že jsem urazil někoho starou. Já jsem ti to co jsi ukázal na tom, tom telefonu. Zůstal jsem doma, seděl na křesle, za tady nemusel, vole, budu armádia, 10 streamerů. Posluchej, já jsem se za první omluvil jsem se tvojí mámě. Já jsem tady největší král. To vykonal, chápeš to? Ale omluvil jsem se tvojí mámě. To tady nás tady zdravím všechny, vole, stokárny, vole. Hej, tam to jede, to žije svým životem, ale si říkám a večer si dám pěkně salátek, bude dietka, pak si možná ještě zacvičím, já si myslím, že to úplně vypouští z hlavy. Co to je za šašky, vole, to je kvůli. Ale ty drž hubu bez normálně Snakes 2, ty jsi normálně Snakes 2. On je Snakes, on chtěl přeskočit stůl, ty víš, co já jsem dělal, Ne, počkej, tak mi to řekni. Hele, tak to bude druhý Simonos, zakázaný techniky, armádní techniky, loketní vždy. Musado kombinovaný s Krav Magou a se systémou. To bude sranda.
No, máš klidu, no, co si dělá, to chci vědět. Jo, teď ti to řeknu. No. Trénu dlouho, chlapečku, trénu dlouho. Ale co trénuješ? Já nevím, musíš mluvit normálně, ať no, trénu bojový sporty už dlouho. No. To vidím podle toho podbratku, ano, na tuty. Hele, víš co? A Sugar Danny je normálně jamajský sprinter. Já ti říkám, že ještě to neskončí. No, všichni tady budete ležet. Hey, Spider-Man, ne? No, jeho nesmíte brát vážně, on je blázen. Jo, myslíš, že jsem blázen? Tím jsem si jistý, to si nemyslím. Myslíš, že jsem blázen? Hej, můj táta je psychopat, to si uvědom. Ale ty se neschovej za tátu. Ty si říkáš, že jsi tady sám za sebe. Reklama na turecký koberec. To tady do toho pleteš za tátu. Počkej. Za sebe. Hej, Durum, sám za sebe tady seš. Šestnácka. Hej, obsluha pití, vole. Hej, pití. Takhle bych to pití maximálně chrstnul do k***tu. Takhle by se mnou nebavil jako s obsluhou. Šup. No nekoukej, ponej mi ten Prime. Kroko. To si děláš srandu. Normálně. Příští zápas teda se mnou nebo s Pablem? Jo. No to jsem, počkej, no. Stříněte si nůžkama. Dejte si kámenušky papír. Ty tady chceš po frajerovi, se chceš tady... Co tady? Dejte si kámenušky papír. Co tady zkoušíš jako dělat? Co si myslíš? Hej, to je fighter. Mně to jedno, odpověz na to. Mně to jedno, kdo to jde. Já jdu srdcem. Já mám za sebou zkušenosti, mě 30 nechápu. Let. Kolik proč? Vám je, vy jste mladý kluci. Tome, víš, co já nechápu, proč tady... on tě tady vyzývá, nedávno Bejr. Co vám je, co furt přiberete tady frajera, který s tím nemá nic společného? No, pití tady mám jedině já. Proč ho vyzýváš, proč to děláš? Proč ho vyzývám, že Bejr je můj táta. Meissner. Hej, nejdřív půjde syn a pak půjde táta. Chápeš to? A jestli takový frajer, že vyzval dva na jednoho, tak takový frajer není, to mi věř. Dostane louskání ode mě. Já bych se úplně nebál. Johnny, a co ty třeba nějaký další zajímá. Až po zápase s Krokou zajímá tě. Já chci do mé vémolu, když on chce tebe, ty vole. Já nevím, co ti na to mám říct. Jo, takže druhý kotlár, jo? No. Vejmolu si zapomněl říct. No, co? Kotlár. Ty tady mě vyzýváš v lesi, jsi normální, ty vole. A co? Ty vole, tak kdyby to klaplo, ty vole. Hej, já jdu srdcem, bojovat. Teď je huby platný, bez zkušeností. Já mám zase zkušenosti, chápeš to? Ale si určitě bych se tady chtěl střihnout. Jo. Nejím pětí nedávej. Jo, díky. Určitě bych tady chtěl pokračovat a střelit tady nějaký další zápas. Tady kluci potřebují trošku schladit. Hej, to bylo. Nic. No, tak jsem trefil. No, kluci, já jsem trošku schladili jste se. No, dobrý. To rybičko, už jsi dobrý. No, teď se... Teď sebou trošku mrzkej. Pojď mrzkej sebou trošku. No, vidíš. Dobrý, dobře vám je teď, kluci? Už dobrý je to. Je to dobrý. On věděl, že mám žízeň. Vracej to. První otázka, Honzo, na tebe. Super konina. Jestli nějaký vzor máš. Mým vzorem je moje máma a táta. Dobrá odpověď. Druhá otázka. Skvělej vzor. Skvělej. Ale jo, jako proč ne? Otázka na tebe. Koho z těchto tří dnešních hostů by si s sebou vzal na opuštěný ostrov a proč nikoho? Koho z těchto tří hostů by si sebou vzal na opuštěný ostrov a proč nikoho? Dobrý, dobrá otázka, výborná, skvělá. Tak jeho z toho rovnou vynech, tady toho. A prohoš, ty by si nechtěl být sám, se mnou na pustým ostrově? Určitě rybka není můj nepřítel. Drž hubu. Není můj nepřítel, Pablo, takže pokud by jim to nevadilo klukům být... Já bych si jim nedokázal. Na jednom ostrově. Rybka to zase trošku nepochopil, to nevadí. Že by si doplaval na... Já bych z něj udělal prosečníka hned na tom ostrově. Ale Robinson Crusoe. Vilsne! No mě ten míč, jo, tak to má kamaráda. Ten míč. Nemu úplně do rohu, jo. A tím jsme skončili tady tu debatu. Jo. Hej, to je fakt normálně, to je intelektuální kroužek jak noha. Tyjo, já přemýšlím, jestli je to jako nějaká anonymní schůzka nebo co to je, tyjo, to je šílený. Kroko, druhá otázka na tebe. Povídej. Ve kterém kole ukončíš Johnnyho a jestli to bude druhé kolo? Ale no, já to mám v plánu na jedna kola, jo, na jedna kola a...
Kdyby to došlo do druhého kola, tak tomu nevěřím, protože ty bomby, které mám prostě tady v té ruce, tak já tomu věřím, že ho prostě vypnu, že ho dokážu. Věřím, nevěřím, tyjo, buď aspoň trošku jako v něčem, aspoň malinko konzistentní, aspoň milimetr konzistence. Můžu ukončit na TKO, chci to udělat na TKO a... Chuda. To je prostě, všechno dávám tady do té rány, všechno tady dávám do té pravačky. Tady ta pravá ruka, to si pamatujte lidi, je základ, kterou když dostanete, tak ležíte. Prostě poštval tam ty svoje psy a snažil se mě jako zahnat skrz jejich psychiku do rohu, vole, kdy mi začali urážet mámu, kdy tam jednoho... Zase mámu. Buď sticha, vůbec nemluv máma, když já mluvím o svojí mámě. Vůbec. Si se napět. Ještě jedno, tady máš, máš plávek. Ale poslouchej, ty tady piješ po něm. Děláte si srandu, vy si furt nedáte pokoj. Co? Jsi napil po mně. Si nedáte pokoj. Co, tady máš. Si nedáš pokoj. Tady máš, si dostal. Hlavně nedáš pokoj. Jo! Dělá to koště z pradla. Ty už mě jedeš. Fakt? Kroka. Další otázky už vlastně máme. Tak... Hej, co tady děláš? Hej, počkej, já tady jdu narovná. Počkej, ještě mě zjdeš fakt zuby to kámo. Já už mám fakt plný zuby to. Počkej, já tady pomůžu. Já tady Freda přece kuryťáka má. Pojď, tak pojď. A ne. Klidu, narovnejte to, jedem dál. Tady jsme ještě neskončili. Hej, prostě i ta slovní zásoba na ty nadávky je, to jsou dvě nebo tři nadávky. A tím jsme skončili. Jo. Tady ten tady byl, bude pojít vodu, tady ten poš. Co, dal jsi mi splávek? Co? Já se tak nervy, na tebe co? Těším. Tak, ať už je... Já se divím Lesimu, že má tyhle ty nervy. Toto už je level, kdy bych se normálně sebral toho borca, bych šel nakouřit. A ti sekuritáci by mi ho podrželi. Ještě. 27. Poslední otázka a položit mi dnešní otázku, nebo se jakkoliv jinak dostaneš ty do debaty. Rezavý. Vidíte to lidi, poslouchejte, on se naváží do rezavých. Řek mu někdo, že má tmavou pleť. Jo, několikrát mu to tam vmetl, no. Je tady tma, rožněté, ale jo, chápu, no. Mozková kapacita sahá maximálně 10 sekund zpátky, víc ne. No, drž rezavý. Ty furt jenom vyhrožuješ lidma, poslouchej, vyhrožuješ lidma. Ty dostaneš. Lidma, nikdo nemá nic proti cigánům, ani proti Sokolovským a jenom ty se vyboháníš. Vykouřil by si celý Sokolov, tady máš. To můžeš ty. Jo. Vidíš, ty urážíš podle toho, jak člověk vypadá. Jsi koště. Co za charakter v životě? Hej, před chvilkou mu jasně nadával do tureckých koberců. A teď se bude odvolávat, ty urážíš v návaznosti na to, jak člověk vypadá. Ne, že ne, hej, prostě borci kážou vodu, pijou víno, ale ve velkým. A prokládají to něčím jiným, evidentně. Já bych se chtěl zeptat, proč kliku na živém vysílání? Ty ale rozhodně chlapec nemá problémy s agresivitou, ne. Čony. Hej, tam to lítá, lampa, židla, pojďme, to je jak v hospodě za mýho dětství, jo. Pojď se mu nahoru. Co je? Petky! Tak dovoluješ! Co? Koště, no. Koště! Ty bezubáku. Košťata smradlavý. Měl jsem mu na... Ty jo, tam někam uklidili, jako... Druhej majster, ty vole! Jsi tě našel, ty vole? Je mu mrdlo, normálně o majstra přišel, ty jsi druhej majster, ty vole! Jak ty vole! Tady to na nás neplatí, ty kuska! Já to věděl, dej to. Dej to mu... Tam normálně uklidili a tady budeš a nezlob. Tady nebudu sedět, vole, tady je tmá, vole. Dobře, pojďme, ukončíme telefonáty, posuneme se ke... To je borec dobrý rasista, s ním by mohl mít jako docela problémy i v rámci toho kleše. Lesy ho urazil v rámci rasismu, jo, krále Pabla urazil v rámci rasismu. Hele, já beru jako urážky, já beru narážky a jako hodně zlej humor a tak dále, ale rasismus je...
to je pod úroveň. Jo, jasně, na tom musíš mít IQ jako lobotomizovaný delfínek, aby ses prostě opřel jenom o tohle. A to je jediný, co borcovi jde, tyjo. Stairdownům, Čonyu to ještě máme. Čony, pojď za náma, dáme si stairdown a zabalíme to. Kuci, pojďte na bok. On je zase škrám. No to bylo bojovnický, jako hrom je vidět, že ty ilegální armádní techniky tam má naučený ještě líp než Simonos. Jako jo, jako jo. Dobrý, můžete na bok. Co jsem z toho čekal, ty koště. Můžete na bok. A druhý stare down, Jan Rybka a král Pablo. Jo, ti to vzali hákem. Hej, Rendis, počkej, já jdu do kamery ukázat něco. Rendis, vidíš? Toho vidíš ten pupek? Nádhera, nádhera, vyložený je sportovec. Ta forma bude na tebe, Skibrido, Randy. Mhm, jo, určitě. Dobrý, berte na bok, berte o sebe. Tak, diváci, já vám děkuju, že jste vydrželi až do konce. Nebylo to dneska jednoduché, ale zvládli jsme to. Děkuju vám za sledování. Bylo to dobrý. Bylo to divoký, tohle fakt nebyla nuda. Tady nemůžu říct, že by to byla nuda. Lesy mě fascinuje, jak zachovává pevný nervy. Doslova. Mě by zajímalo, já bych chtěl vidět takový výtažek toho, co se mu honí v hlavě. Ale upřímně, OK, pojďme na to. Čony vypadal tam relativně normálně. Kroka, tak to je bahno. To je jako IQ bublajícího bahna. Takový to, když jdeš v lázních, víš, a se tím tak... Jo. Král Pablo, ještě bych řekl, do určitý doby normální level, pak se nechal tou hlouposti taky strhnout a Rybka. Tak to je IQ, tykve. To je zlý, tyjo. To jsou oba dva, jak Kroka, a tak Rybka, jsou borci, kteří do tebe budou vyrypovat, urážet tě, ty jim to potom oplatíš a oni začnou brečet, že proč to děláš, že takhle se urážet jako nemá. To je fakt vtipný, jo. To, že je Kroka, je rasista, jak urvaný, to je jeho problém. Možná to někdy pro něho v životě bude mít nějakou dohru, ale tohle bylo aspoň výživný, tohle fakt nebyla nuda. Sice to bylo jako psychicky bolestivý na to koukat a říkáš si úplně, tyjo, tohle toto má volební právo, má to občanku a může to chodit mezi lidma, jo, jako dobrý, ale aspoň to nebyla nuda, aspoň to bylo živý. Já jsem zvědavý na ten střih na YouTube. To bude trvat hrozně dlouho kvůli tomu pípání. Píp, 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 to prostě bude jenom pípat. Já nevím, já si myslím, že jestli tam dám nějaký DNBčko, jo, tak prostě to vyjde na stejno. Pí, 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 chápeš, nebo techno, jo, něco v takovémhle rytmu, protože to bylo divoký, tyjo. To je hrozně zlý to vystříhat, ale toto bylo dobrý, toto jsem se pobavil. OK, na YouTube odebírat, lajkovat, sdílet, jsem tam to tady skočilo, takže to nemusím dávat extra separé. A přijď za náma live na Twitch, pokecat si, checknout me coffee, budu za to obrovský moc rád, mějte se krásně, já se s váma loučím. Čus!